Nazdar pankáči, rádi bychom vás pozvali. Na Hudlice Fest, který se koná 26. to je příští sobotu, takže června, v Hudlicích. A budeme tam Uverouna. Budeme tam všichni, budeme slavit 16. narozeniny a hrajeme novou desku světce z něho, takže doražte, bude to velký. Čau. 12. večer. Zakázaný ovoce, čau. A jak se